Je tady pan Odvárka? Je, no tak zaplať pámbu. Takže dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tomáš Řepka. Pan Tomáš Řepka, pánům ho asi nemusím představovat, dámám, kdyby náhodou nevěděli, slavný český fotbalista, někdy slavný nejen výkonem, ale i svojí, řekl bych, hrou srdcem, takže občas lítaly jiskry a svým dramatickým příběhem, že občas dostal červenou kartu, že jo? Občas, no. Občas, ale samozřejmě vrchol kariéry byl asi působení ve West Ham United. Já bych neřekl, já bych řekl v Itálii, ve Fiorentině. Jo, ve Fiorentině. Tam jste byl jak dlouho? Tam jsem byl 3 roky. 3 roky a ve West Hamu? 5 let. 5 let? No ale já viděl, možná to tady máme, jak se s váma loučili, když jste končil ve West Hamu, to je pompézní. To bylo hezký, ano. Co? Když byste to porovnal, to loučení tohle ve West Hamu, že jo? Ano. A takový loučení tam a tady... No, není to podobný, no. Tady je to takový jako, co si tady odkopal a děkujem a ani kolikrát to děkujem není a ani o tom nevíte, že jste odešel, jo. To na tom je nejhorší. V Česku, no. Jako se to dozvíte až... Já jsem se to nedozvěděl vůbec. Vy pořád čekáte jako? Já pořád čekám, že mě zavolají, no. No tady to vidíte. To je... A k tomu jde ještě samozřejmě ohromnej komentář. To byl Fulham. Poslední zápas doma. No tak to nám stačí, ono nás to ještě bude rozjitřovat, jasně, jenom o to víc, že tady to není. Trošičku, no a čím to je, že tady to není? Já nevím, je to asi o těch lidech, kteří v tom klubu jsou. No ale tak vy se tím trošku zaobíráte, vy jste napsal knížku. Ano. Rebel. Ano. Jako to byla první knížka. A teď chystáte druhou. Bude teďka v polovině března vyjde druhá a budeme jmenovat taky Rebel, ale bude to mít podtitul Neuhýbám. Neuhýbám. No a tam bude taky něco o těch poměrech, jak si v rámci toho fotbalu, tak? Tam budu mluvit o svým soukromí, o fotbale a o tom zákulisí tak, jak opravdu bylo a tak, jak je. Tak, jak bylo? Tak, jak bylo, když jsem to prožíval, nebo když jsem byl profesionální fotbalista. No a máte pocit, že tyhle informace se k lidem nedostaly? Já si to nemyslím. Já si myslím, že ty lidi čerpají jenom to, co se napíše, jakože napíše, ale to opravdu, takovou tu pravdu, si myslím, že ty lidi neví. Například, tak jak to opravdu v tom fotbale je, v to zákulisí. V českém fotbale, ano, co se děje ve fotbale. No tak příklad takovej třeba, co se tak jako děje, jako nemyslím, abyste tady prezazoval tu knížku právě celou. Právě, já nemůžu, no. Já řeknu třeba o korupci. No. Tak. Já nemůžu teďko říct jako opravdu, co tam bude. Já říkám jenom téma korupce. Korupce, no a takový téma, kde byste mohl trošku prozradit, kousek stránky. Není. Nemůžu, opravdu nemůžu. To je tak nabouchaný jako? Je to opravdu pekelný a ještě dneska jsem mluvil, dokonce než jsem šel s vydavatelem a ten mě opravdu prosil, abych opravdu mluvil jenom... Jo, abyste to neprozrazoval. Tak, aby to bylo takový to boom. Aby to bylo takový to boom. Přesně tak. No a tak si můžeme říct jen tak obecně. Je to hrozný? Záleží, takhle, jsou lidi, kteří se tam poznají a pro ně si myslím, že to bude katastrofální. Jo, a jak poznají? Vy jste jim změnil jména? Já jim tam jména dával, já tam právě psal tak, aby ty lidi se tam našli. Ne, ale třeba místo jmen jste to udělali jak... Ne, já tam jména vůbec nedával, protože ono opravdu v dnešní době jména dávat do takovýhle knížky není, opravdu je to hodně ošemetný. No dobře, tak jak mám poznat, kdo to je? Oni se tam najdou. Dobře, a vypíšete muž v čepici teda, nebo? Svým způsobem ano, muž jo, v čepici. Ano. Potkal muže bez čepice. Bez čepice a ty lidi, kteří vědí, o čem píšu a oni budou snad vědět, protože opravdu ta zpověď je to taky formou zpovědi, jako byla jednička. Tak oni... No já vím, ale to pozná jenom ty dva, ten muž čepici a ten bez čepice, ale nikdo další. Ale tak ty lidi ví, kde jsem hrál, s kým jsem se setkával a samozřejmě nemůžu opravdu konkrétně jmenovat ty lidi, kteří... Ne, to chápu. A to pochopí, ty lidi z toho článku, že jo, nebo z toho... Z těch souvislostí, ano, jo. Ano. No a když při vašich zkušenostech z toho zahraničního působení, a teď v Česku, dneska už, že jo, nejste ve Spartě tady, tak můžete o tom mluvit, tak. Ten hlavní rozdíl, třeba mě řekněte,
čím to je, že to je pořád v takové šlamastice ten fotbal? Říkám, taky na to lidi nechodějí, že jo? Říkám znovu, je to... Bude to v té knížce. Taky to tam bude. A je to hlavně o té společnosti, která tady je a která bohužel ten fotbal dneska tady řídí. Dobře, tak tady jsou lidi, kteří hrajou dobře fotbal, ne? Ale o tom to není, je to o těch lidech, kteří jsou nad něma. No a když budu hrát tady dobře fotbal... Tak tady nebudete, budete venku. Tak budu venku. Dobře, pak se sem třeba vrátím, nebo než půjdu ven, tak tu budu hrát. To je můj případ, když se pak vrátíte, tak pak koukáte na to, do jaký džungle jste se vrátil zpátky, než jste odcházeli. Jo. Takže pro mě to bylo obrovské překvapení. Já jsem tady nebyl 8 let a pak se vrátíte po 8 letech a řeknete si, Ježíš Maria, tady ještě větší džungle, než jste odcházeli. No. Takže, ale říkám znovu, je to o těch lidech a o té společnosti, která tady momentálně v téhle republice je. No a vy z hlediska toho svého příběhu, tak. Co vy byste řekl, že byla jaksi prasárna u vás? U mě byla prasárna v tom smyslu, že nějaký leta jsem strávil v klubu, do kterého jsem se samozřejmě vrátil z pobytu v zahraničí. A opravdu to srdce mě tam táhlo pořád a já tu Spartu měl opravdu spojenou, nebo mám do dneška spojenou opravdu srdcově. No a po těch letech, já tam byl snad 9 let, se zachovali ke mně tak, jak se zachovali. A myslíte, že se zachovali blbě? Pane Kraus, vy si myslíte co? No, já se v tom nevyznám, já nejsem fotbalista, rozumíte? Já taky neznám to zákulisí. No, zákulisí není žádný, že jo? Prostě po 9 letech z ničeho nic vám řeknou, tak... No, oni vám vlastně neřeknou. No ne, oni vám řeknou, tak ten výkon už takovej není, že jo? Promiň Tome, ale už to tak nejde, že? Ne, takhle. Kdyby mi aspoň řekli tohleto, tak bych řekl v pořádku. Já jsem na tohle až hodně soudný, jo, takže bych zvednul ruku a řekl, jo, já opravdu je to špatný, už opravdu v tomhle klubu nemůžu dál fungovat. Tak kdyby to bylo takhle, tak je to úžasný. Ale on ani tohle to neproběhlo. Jako a nemluví se, nic se neříká? Ne. Ticho? Ticho po pěšině a ještě na cestu mi nadělili kasu, no. Kasu? No. Na cestu vám nadělili kasu? No, kterou jsem ukradl, prej, údajně. Jako, nadělili vám kasu? To se říká jako tak hovorově, jako že na cestu... Jinak kasu, já myslel, že vám dali hrb na cestu. Ne. To se taky říká hovorově. To se taky říká. Má kasu. Ale... Každý... Jsi říkal, oni mu dali hrb na cestu? Nebo... Ne. No jak... to taky, hele. Ale v každém manšaftu máte klubovou kasu, jo? No a tu jsem měl údajně. Jo, no. Oni o vás, jak si se šířila informace ano, potom. Ano, a šíří se pořád. A právě proto říkám, že v té knížce tam bude o tomhle bude řeč a tam... No a myslíte si, že to pustili oni? Třeba ne? Klub určitě. Jo. Mm-hmm. Myslíte? Mm. A jako proč? Aby vás ještě poškodili, abyste... Ještě aby víc mě ublížili. No ale proč mají takovou... Protože to bylo tak, když jsem byl v Dynamu a šel jsem do Dynama České Budějovice, tak jsme hráli se Spartou zápas se Spartou s Dynamem na Spartě. A tam se přišli jako oficiálně fanoušci se mnou rozloučit, tam bylo asi 8-9 tisíc lidí a staral se tam po zápase o ohromný humbuk na adresu klubu a vedení. A na základě tohohle jim klubu zavřeli hřiště na 3 zápasy domácí nebo na 4. Aha. Takže tyhle výtržnosti, tyhle ty pokuty a tyhle ty věci, které se tam děly, tak šlo vlastně za mnou a tím pádem jsem tímhletím vlastně poškodil klub, že jsem vlastně hnal jejich fanoušky, spartianský fanoušku proti vlastnímu klubu. Proti vlastnímu klubu a oni se tak trošku očistili na tom, že vysvětlili, že jste ukradl kasu. Tak, když už teda je to takhle, tak my ti nasypujeme teda pořádně. No a to je obzvlášť hnusný, jestli to taky ne. Je to hnusný a já jsem čekal do poslední chvilky, jestli opravdu to někdo uvede na pravou míru a že zvedne ruku a řekne, hele, tak je to tak a tak. A proto já jsem nemluvil do novin a nevyjadřoval jsem se k tomu a právě teďka mám prostor v té knížce. A tady? A tady taky. No tady ne, tady nemůžu to říkat. To bude v knížce. No můžete, ale nechcete, protože takhle. Chcete, aby to tak. Měli lidi v knížce. Tak. No a když byste se na to podíval... Z hlediska toho teda, jaký informace o vás šly jako o fotbalistovi, no a jaký o vás šly informace jako o Tomáši Řepkovi, soukromí? Tady vždycky bylo, že jste blbě parkoval, vyšlo, že jo, takový tyhle ty debility. To taky, no. Ale jinak, oni tak trošku vás popisovali jako zlýho muže i v tom soukromí, ne?
Právě to je hodně zajímavé, že já právě nevím, kde nabyli toho dojmu a toho pocitu, že já jsem i v soukromí, protože mě nikdo neřešil do určité doby, že jo? No. Nikdo nevěděl. No to oni nepotřebují o vás nic vědět, oni si to vymyslejí bez vás. To je no jako... ale takže možná to vymyslejí na základě toho, jak jsem se choval na hřiště. No, rozumím tomu správně. No, tak asi. Asi jo. A přitom vy jste v soukromí jaký takhle doma? To je úžasný. A víte, že já jsem si to myslel? Že jo. Vy jste asi doma něžňounkej takový, ne? Takový skromnej, opravdu hodnej, takový opravdu rodinný typ teďko. Někdy až, nelitujete se někdy trošku? Říkám si, jestli to je normální vůbec. Jestli to je normální. No. Vy máte teď malý děti, že jo? Ano. Teda jako druhou rundu už, ne? Druhou rundu, ano. No, no, no. A to se říká, že si člověk užije líp než tu první, první je mladý a taky jste byl v prostřed kariéry, teď máte víc času, ne? To je pravda. První manželství u mých prvních dvou dětí, tak samozřejmě tam mi to takhle proběhlo a najednou vedle mě byly osmiletý děti. Mm. Ale teďko je to opravdu o to hezčí, že toho malého si opravdu vychutávám úplně od že si ho pipláte. Já si ho piplám, ano. V obrazu svýmu, jako. A to je úžasný úplně. A co všechno děláte, když říkáte piplám? Tak jako prostě dělám opravdu úplně všechno. Úplně všechno? Úplně všechno, ale úplně všechno. No tak asi jste ho nekojil, ne? No tak. Ale moje manželka mi říká, kdybych měl prsta, tak normálně bych i kojil. No to kde, kdyby měl prsta? Ne, opravdu. Najednou, jak říkáte, člověk už nemá tu prosání kariéru a už to jen tak jakože šmrdlá někde na vesnici. Takže ten opravdu máte najednou spoustu volného času a prostor k tomu, aby to dítě jste si mohli... No dobře, ale říkáte všechno, to znamená ráno chlapečka oblíknete, ráno dáte mu najíst, ano, jo? Ano, vy mu uvaříte něco? Takhle, malýmu zatím ještě nějak moc vařit nemusím, protože má ty svoje stravy připravený. Kolik mu je teď? Budou mu dva. Jo, tak to paní připraví. Paní připraví a já všechno takhle, jinak zajistím úplně všechno. Takovýho malýho řepku z něj. Přesně dělat. Tak, takovýho. Tak budeš by najít, je to malý řepka. No, logicky. Že jo. A co teda, tak ho učíte, šťoucháte do sebe Papi, trošku. No, a pereme se. Malou červenou kartičku. Dokrdou kartičku. Žlutou kartičku. To taky, no. Už jste mu ukázal fotbal, to ještě je brzo, ne? To ještě brzo nekouká, ale brzo. Už mi takhle jsem mu dal míč a už to něj kouká. A co paní vaše, ta jenom slzí, ne? Ta nemůže prakticky dělat vůbec nic. Nic. Ona vlastně by i chtěla, nejde to, nejde protože... Nejde to, nemá možnost. Všude je táta. Všude. No a takový to, když vás sledoval bulvár, že když jste spolu začínali, tak teď už máte pokoj? No, pokoj, takhle, my dva už pokoj máme, co se týká našich osob jako dohromady a našeho vztahu, ale každý máme teďka problémy, co se týká svých ex-partnerů, takže řešíme soudy a svoji minulost. Svoji minulost, ano. A proč soudy? Tak majetky a alimenty a takhle. To jsou ty majetky, no. No, právě. Kdyby nebyly, tak by byl klid, co? Přesně tak. By se nebylo o co soudit, no. No, právě. No a to už je dost dlouho, ale ne? Je to teďko to začíná 3/4 rok. A furt to baví všechny stejně? Pořád to stejně baví všechny. Já mám teďka asi už druhého nebo třetího právníka a tenhle poslední mi říká, to je úžasný s tebou chodit k soudům, protože já se tak bavím, že je něco neuvěřitelný. No, a vám se to tam zase zdá nespravedlivý nějak? Ne, mě to tam baví. Vás to baví? Mě to baví, opravdu. Jo, tak vy jste fajn šmekr takhle. A co vás tam baví? Ta atmosféra takový, jako tam přijdete, jako všechny to upjatý a hlavně ta ex-manželka kouká úplně, jak by mě zedřela úplně z kůže a říká mi, počkej, já ti dám, jo. A já se tak na ní koukám a říkám si, je to zbytečný, jako v klidu. No, je to zbytečný. Tak se tady sednem na hoďku na dvě a zase půjdem, že? No a že to neuděláte mimo soud třeba v kavárně? Já jsem to chtěla, ale ona to nechtěla, no. Nechtěla, jo. Mm. To je ty v té knížce mě řeknete teď. To tam bude taky, ano. To je o nervy, dokud člověk nemá tu knížku, tak se to nedozví. A to je ten účel. No to já vím, že to je ten já účel. Já vám to nemůžu říct tady. A kolik to má stránek ta knížka? No moc. Bude takhle tlustá. A jak jste to psal? Vy jste to někomu diktoval a on to psal? Je to formou zpovědi, ano. Formou zpovědi. On vám dával otázky, vy jste mu řekl, jaký otázky chcete. Ne. Takhle, ta dvojka navazuje na tu jedničku. Čili je potřeba si koupit i tu jedničku. Tak. Já si možná bych předplatil i trojku, kdyby vyšla. Protože je možný, že až tam to bude rozuzlen. Tak, i ta dvojka končí tím, že je otevřená. Je to otevřený. Ano.
Hele, to je možný, že po Jiráskovi tady bude Řepka potom. To... Ale musíte to zase tak nějak, jako, že tě ty lidi navnadit, že jo? Aby, ne, to aby... chápu a zdá se, že vám to jde dobře. Tak je to i biznis, jo? Ne, to já vím a vypadá to, že jste našel nový obor po fotbale knížky. Baví mě to. Baví? Opravdu mě to baví. A jsou tam fotky taky nějaké? Budou tam fotky, říkám, budou tam fotky, budou tam věci, který, o kterých jsem nikdy nemluvil. A třeba i ze soukromí takový nějaký? Tam bude taky všechno úplně. Taky všechno? Hmm. Tak jak to bylo, opravdu bylo? Tak jak to bylo? Ano. No ne, člověk někdy zapomene, znáte to? Právě tam já to připomenu, ty knížce. Ne, ne, jestli jste si opravdu vybavil všechno. Jo, ty... já si tyhle věci pamatuju. Jo, hmm. Čili i nějaký pikantérie. Tak je pravda. To taky. A paní to četla? Paní to nečetla. Nečetla zatím. Zatím. Neví o tom. Jako ví o tom, že ta dvojka bude, ale neví, že bude neví, dvojka, co neví, co je v ní. Ne, to neví. A jedničku četla? A jedničku tak jakože rychle, no. Rychle. Hmm. Tak vy na to spoleháte trošku, ne? Že ona to jenom přilítne. Ona jí to je zaplať pámu, že jí tyhle věci moc nebaví. Nebaví. Hmm. Aha, no ale tak může se těšit i ne takový ultrafotbalista, že tam najde nějaký... Jo, no. Čtou to hlavně i ženský. Já jsem byl překvapený, že i hodně ženských si to přečte rádo. No to boleť by ne. Tak je spousta ženských, co se na fotbalisty specializuje. Například? No ne, oni to čtou jako populárně naučnou, ty mladý třeba. No, tak to je jasný. Jo, že já jsem četla Řepku a ten to tam říká jasně. Dáváte tam takovou radu, co třeba zaujme takovýho fotbalistu? Ne, to byste měl dát průvodce mladé ženy. Takovej návod, to taky by letělo, jako naučnou příručku. Aby věděla, jak na fotbalistu teda. Jak získat fotbalistu? Tak. No, teda prvotřídního. Tak já možná dám ne nějakýho čudlu druhou. Já dám možná do trojky. Cože? Já to dám do té trojky. No to by se měl dát trojku, čtyřku. Jo. A odlišit to barevně, červený by to mělo být. A žlutý. No a tady je nějaká, jako, taková příhoda, jako... Je tam. Kolik tam asi je tam takový příhod? Takových 5-6 určitě. 5-6? Hmm. A víte, co na tom nejkrásnější je? Já, když jsem to opravdu začal psát, tak ten nakladatel, vlastně to dělal nakladatel, který mu to patří, tak on na ty věci, které jsem zapomněl, tak on se to všechno proštudoval, on to všechno měl a věděl. A on mi to jenom připomněl. Takže já jsem kolikrát věcí, jak jste říkal, bych zapomněl, ale jenom mi to připomněl. On vám to připomněl. A jak on si mohl pamatovat vaše pikantérie? Tak on to všechno prošel. Jak prošel? Noviny, bulvár úplně všechno. A to bylo v novinách? Já myslel něco, co nebylo nikdy. Tohle ne, to tam bude samozřejmě. No ne, abych si nekoupil nějaký starý tady bulvár. No počkejte. Ale teď se ptám, jaký pikantnosti máte na mysli. No s ženskýma třeba. Jo, takhle. To a tam co bude, vy myslíte, taky? Že no, to tam bude? Já myslel jako, že doma, vyloženě doma. Jak doma? No tak já nevím, co dám. Jako pikantérie doma? Tak. Jako, že jste si dali víno a svíčku. Třeba. No, to je dobrý, ale jako... Zas pikantérie bych tomu... Já myslel pikantérie, co nikdo neví, ani paní ne, aby nám to čtenářům tam pošlete. Tak to tam bude taky. Teď to začalo zajímat i mě. Tomáš Řepka!